Potom poprosím holčičku s názvem Anna Říháková, Aničku, aby se dostavila. Výborně! Byla na druhém místě. A holčička Ester Vlachová skončila na prvním místě. Poprosím ji, aby přišla mezi nás. Takže mladší dívky s časem Linda Dopitová na třetím místě, s časem 2:40. Druhé místo Anna Říháková, mladší dívky, čas 2:34. A první místo Ester Vlachová s časem 2:33. Poprosím o předání diplomu. A poprosím někoho o foto, aby udělal dětem fotku. Teď vyhlásíme kategorii mladší hoší. Na třetím místě se